Pomoc, puste mě ven, okamžitě mě puste ven. Okamžitě, hej, ty, strašníku, pust mě ven. Dělej. Vypadá to, že nás nepustí. A tak musíme se odsud nějak dostat. Co tady je? Vůbec nevím. Ale momentálně já zdravím dalšího videa. Doufám, že se vám ten video bude líbit. Jestli ano, dejte like, odběr a něco napište zase do komentářů, jak to je vždycky. A vidím tam nějakého policajta. Budu... asi ne. Nic nechci. Tak ale tady jsou šipky, takže půjdeme po šipkách. Bohužel je to jenom v první osobě. Já jsem si na začátku mohl vybrat, jestli chci v první osobě nebo v normální třetí, ale já jsem si vybral v první osobě, takže jsme to měli mít. Tady se asi nedostanu, jak klikám, tak se tady nedostanu. Takže musím tady... Já na oblíčka nejsem moc dobrý, takže to nebude dobrý. Já mimochodem mám i moje první video, na které se určitě jděte podívat. Říkám, že nejsem moc dobrý na oblíčka. Takže, a co tady, když to zmáčknu znova? Teď. Teď. Tady to je nakřeple. To šlo možná rozbít. Tady tímto asi, ne? Jo. Teda tam nechci skákat. A mám zlomené nohy. Ty krása. Musím tady toto kliknout. Tady jsem byl. Onem. Jo, on umí po schodech ten špekounek. Tady už nemůže. To je dobrý. To bylo jen tak, jak jsem mi týkal, bylo to jen tak. Ne. Co se stalo? Škvuk. Kam tady? Ale záchody. Fuj. No, ale fuj. Vezmu lopatu a jdu kopat. Jelej, kopej. A my jsme v nějakém podzemí, tak jestli toto je pod věznicí, každou, tak já jsem nevím co. Honem. Jsem nejlepší úplně. Co? On tak šaplo, viděli jste to? To snad není možné. Toto taky. To bylo těsný. Co je tady toto? Ježiš, já jsem se lekl té koule, jak to projela. Honem. Nestihnu. Jedu. Honem. Nestihnu. Ale jo, stihl bych ho podle mě. Už jede? No, tak jdem. Než to ještě zajede. Ojojoj. A jde po mně. Ne, tak nemám rád, když to slyším. Co tady musím dělat? Ne, já jsem se netrefil. Mám to. Kde co se mi otevřelo? Tady. Ano. Dobře, tady už nemůže. A on tam na mě ale bude čekat dole, takže nesmíme spadnout. Já to jedu tak trošku na speedrun. Vůbec nevím, jak je to dlouhé, doufám, že to nebude mít nějakých půl hodiny. To by bylo moc. Tak my narazíme do zdi. Aha, ne. Jsme zase nahoře.
snad se lekl zase, nevím čeho. Napiju se. Ty kráso. Nevadí, aha, dobré, to už mám. Já se soustředím, tak moc nemluvím. Pojď. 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 To bylo těsné, to taky a to taky. Oh. Dobré, jsem tady. Kdybyste si to hru chtěli zahrát, tak tato hra jmenuje Barry's Prison Run, nějak tak. Takže tak. Aha, musíme říkat tu. Ahoj kamero. Tady je Story Chunk, takže tady by něco mohlo být. Respawn. Aha, žebřík můžu vzít. Kde? Mám ho. Čemu mi bude žebřík, že bych toto přelezla? Tam není díra. Jo, tady. Aha. Ej, netlač mě. A já musím 3, 2, to si posunu. Musím tak a tahle. Tak musím trošku dozadu. Tahle. Hej, ona mi to posunula, ale... Co se o sobě myslí? Hej. Tak to ona je úplně kráva, ale... Jako... S prominutím, protože... Já už na to nemám nervy. Ještě jednou mi to posuneš, tak jsi mrtvá. Teď je to tam. Tak se měj. To jsem hodně zadiskoval. A když skačeš, tak to nefunguje, to je divný. Jo. Ale ne, trubky. To byl speedrun. Teďka tady, hádám. Ne! Úplně dolů. Co? A dost. To se stane jenom mě tohle z toho. Haló. Hakrika si musím hodně snažit, bych nespadnul, jak je mým zvykem. Tady je dvoj. Ne. No a kam teď, že? Tady. Musíme ty ventily zavřít. Děle, aspoň jsem tady. A dost! Teď! Au! Teď! No konečně! Tady je tady. Tady. Hej!
Já už jsem tak naštvaný. Tak abych šel tady tudma. Ale dobrý, teďka se můžu zabít. A budu tady, že? Yes. Takže teďka tady potom můžu jít. No. Takové nervy. I to musíme dneska dohrát. Jsem tady. Bude to možná video rozdělené na 2 části. Ne. Tam teď, tady asi, že? Co teď, jako to mám tady vyskočit? Fakt, že jo? Jestli bych teďka spadnul, tak už asi zlomím klávesnici, nebo nevím. Hop. A jedem. A jedem dál. Tak jsme dojeli. Jedem, hop, hop, skoč, hop, skoč. Musím vždycky na tom žlutým skočit. Dál jedeme. Skoč, skoč, hop, hop, hop. To bylo těsné. Kam teď? Tady. A vypadá to, že jsme trošku jakože u konce. Nevypadá. Kuchař. Tam je to zbraň nějaká. Musím ji vzít. Ne. Já nedám. Au! Hajzle. Umři. On po mně hází věci. Au. Pomoc. Pomoc. Po mně taky hází nějaké věci. Ty vole, takový kousíček. A jdem. Co to je? Nechci mít. Roblox okno. Stav aplikace předčítání 1 co to je? Okno je, vyžaduje on prostě mi spustil předčítání. Ukončování programu předčítání. No a to už je podruhé, co se mi to spustilo. Pojď sem. Teďka už se mi nespustí žádné předčítání. Mně se sekla myška. Halo. Ne, mně se rozbila myška. Halo. Kam? No dobré, už jde. Dnes! Stolek. Co, on umí skákat? On bouchnul. Co se stalo? Kam teď? Tady? Jo. Kameru 1. Oni mi odstranili zbraň. Ty vole! Co se to děje? Jedem! Hop! Co bylo? Tady to vypadá na nějaký extrémně dlouhý žebřík. Já nevím, to tak hrozný. Exit! A vypadá to, že budeme už u konce. Ty vole, lasery. Tady. Wow, to bylo těsný. To nestihnem. Já můžu jít tak. Wow. Hop. A jdeme už. Já už chci pryč.
už. Chci pryč. Jo, já potřebuju plenky. Tam jako nebudu chodit. Dělám tak. Jako co jsem, abych tam furt chodil. Tak. A tak. Mám to. Finally boss. To tak vypadá na finally bossu. On taky umí střílet. Halo. OK. Musím do ramen střílet. Ale potom on nemohl střílet. Ne, on je blízko. Tak jedno rameno dole. Musím si držet rozestup. Umři už. Tak. Nice, konečně bouchnul. A já můžu jít tady, nasednout do toho auta s RPGčkem a odjet. Doufám. Jedu. Let's go. Vypadá to, že jsme u konce hry. Yes. Ne. Proč zastavuješ? Ale ještě není konec hry. Jedem. No, tady už bude zase nějaký žebřík jenom, no, říkám. A to už bude v pohodě. Protože někdo vyletěl úplně. Aha, tady je ještě nějaký parkour. Co se stalo? Ty vole, to je docela těžké. Tak na závěr. Trubky, ale ne. Naštěstí jsem jenom pod tím. Haha, no tak ten je úplně... Já už nebudu hrát žádné obíčko. Nikdy. Ty vole, já jsem měl jít radši na ty ryby, než tady hrát. Pojď. Já jsem to dal. Tady už je konečně helikoptéra a já můžu odletět. Tak jo, já doufám, že se vám to video líbilo. Jestli ano, nezapomeňte zanechat like, odběr, případně komentář a napište mi do toho komentáře, jakou hru bych si měl zahrát příště. Jestli zase nějaké obíčko, ale to tam prosím vás nepište, nebo zase můžeme něco mimo Roblox, něco jakože na Steamu, nebo tak. Ano, to stojí to. A nebo příště můžeme zkusit být ten policajt nebo ten kuchař. Uvidíme, no. A tady je úplně exit, že super speed si dáme. Tak dáme všechno. To je až moc jump. Už ty zpátky. Tak to můžeme celé proběhnout. Jak tam to vypadá zvenku. Takže tak, no. Doufám, že se vám to video líbilo. A určitě napište do komentářů. Takže já se zatím loučím a zatím čus.